Ale já vím, že ne, ale já už jsem byl pak, vole, no musíš jsem... sprintem, vole, no, musíš prostě, se... odpočinej se až pak tady. Chtěl jsem, no, ale šlo to, že na to on nebíjá. Já ne, on je tam viděl, jelen tam jdu mě nebíjá. Ale že jako, že tam nejde, on nevybíhá. Vlastně, ale byl dál z brány, tak se zkusil, no. Se mohlo odrazit. On to by byl, vole, kdyby tam nešel. To tam byl, no. Není za mě v pědu, vole, ani to není, že? O tohle, on se tam točil pěkně. Hlavně diváci jsou nemluvní dneska. Přesně, hlavně diváci musí jít. Fandí a my nemáme podporu. Tak já to tam pustím. Ano. Tam pusté, to jsou... Panděte pořádně, nejste slyšet nikdo. Kuzle víc, že vy? Dáme gola, vyhráme. Kuzle, to je sranda. Jako zkoušku tady nemám, ne, blbe. Hele, nehádej se. Parohy nikde, ne? Já mám parohy. Díky, kde mám zapadit v hospodě? Oh!
Tam začalo padat. Víťo, pojď tady! Byl tam Jibínek úplně.